Není taky pravda, že kdo si a kde si je zodpovědný za náš stát. My nemáme krále, my žijeme v demokracii. My jsme se sami rozhodli, koho vyšleme do zákonodárných sborů a do vlády. My jsme je tam poslali. Každý jeden z nás. Tož nic nenaříkejme na jiné. Na sebe. V našem státě může žít 3x tolik lidí mnohem lépe, nežli žije průměr našich lidí dnes. Budeme muset ale sami ze sebe, ze svých povah odbourat ten náš falešný soucit a nahradit jej za to mužnou zodpovědnost.